Ahoj holky a kluci, tady zase Zuzka a opět vás vítám z Atlantidy, kde se právě nacházíme, tak jsme u Endíka, kde já jsem pomáhala s tou střechou a tady tak zvláštně vysím ve vzduchu, to je docela vtipný. Co v dnešním díle, tak si ukážeme tady obydlí Endíka, ukážeme si tu střechu, kterou jsme tady spolu vytvářeli. Dalo to docela zabrat, skoro jsem tam umřela. Takže asi tak a pak se budeme podívat domů ke mně na ten maják, jak jsem ho teda předělala, ju? Tak, ta střecha teda zatím vypadá takto, Endík, už koukám, si tam udělal ten zvon a tady ty okna. Je to teda parádní, já se tady obuju, vezmu si svoje lodičky, abych nezbuchla, jinak teď se nacházím na té velké věži, kterou, au, on tu má, do prčic, to spadla. Tady, když jsme stavili, tak mi buchnul creeper, protože já jsem se každou chvilku chodila koukat sem. Jak to vypadá, tamhle skeleton. Tak ho zmrzačíme, ať nás tady neruší. Jo, ten kostel vypadá teda nádherně i s tou střechou. Čeho jsem si bohužel, jo, je tu duky nevšimla. To umí sázet ty farmy. Momentík, odpovíme. Takhle ne, už jsme moc zdravila. jo. Čeho jsem si já teda původně nevšimla, jo, protože já jsem chtěla přijít s překvapením, že mám nějakou super střechu, tak on tu střechu má tady taky jakoby podobnou, takže Endík tu střechu stavět umí, chudák, jsem ho nutila tady těžit skoro dvě dvojčestky dřeva, i když tolik nebylo zapotřebí. Chudák, no, takže asi tak. Ta střecha vypadá fakt úžasně, i ten kostel. Co kaj na tohle video? Jo, je to Duky, to je taky strašně fajn človíček, který se dostal sem na server. Napsal, nafotil, ohromil nás, jsme nad ním špekulovali a dostal se sem. Takže asi tak, je to strašně fajn člověk. No, ale teď se vrátíme tady k tomu. Tak, a o čem jsem tam lela? Pardon. Jo, nevím, no, to je jedno. Ach jo, tady čtu zprávy a pak úplně zapomínám, co tady říkám. To prčit, smůla, no, nevadí. Takže u Endíka má tady teda ty větší farmy. Takhle je to teda pomocí, a teď nevím, jestli, jo, dispenzery to jsou ty, co vám vyplivnou tu vodu a pak ji zase sunou dovnitř. To já tady to furt si pletu, jo, a pak tady máte ten čudlík, vyplivne se vám voda, tam vám to smete a samozřejmě to musíte sázet všechno jakoby ručně, jo, já to mám doma automaticky. Tady má takový svůj hlavní baráček s vlajkou. Zajdeme se podívat dovnitř. Dole má teda skladiště, mně se strašně líbí, to vypadá, jak kdyby to bylo ve stromu a přitom je to celý na zemi, což prostě nemá chybu. Já jenom napíšu Dukimu. Jo, nemusím. Výborně. Mám něco řešit asi s vesničánkama, takže to bude sranda. To skladiště je teda nádherný, jo. To se mu povedlo a chudák kvůli té šílený střeše tady musel strašně moc těžit a přitom jsme tolik ani nepotřebovali. Tady má kuchyň. Co pak máme tady enchantírnu. A tady vaří lektvary. Výborně. Jdeme dál, automatickou výpekárnu, tady má druhou, počkat, jo, tady to se mi strašně líbí, jak je to udělané, jo, do toho ale nesmíte šťouchnout, takže asi, tak Endíku, prosím tě, tady to je co, takhle jakože, to je nějaká chyba, no hoř, jdi pryč, to je jedno, zavři za sebou, a tady spínka, jo, si se mě děláš srandu, ne? Dobrý, no. Tak tu má pejska jménem Zuzanka. Jo, to náhodou asi, kdybych mu chyběla na serveru, tak je má tam. A ty seš co zač? Ty seš jenom pejsek, aha. Výborně. Skočíme ven. Má tu velký beacon, nádherný teda zahrady, jako já jsem mu říkala, že na mě je to moc barevný, ale sem se to prostě hodí. Tady to prostě nemá chybu. Tady má kravičky. Má to teda přizpůsobený tomu terénu všechno. Je to úžasný, jako fakt klobouk dolů. Tady. Ale zdá se mi, že si jakože trošku vymlátil, ne? Jo, ne, jo. Pokračujeme dál.
ať to všechno stihnem, všechno, co jsem chtěla udělat. Tady jsem vždycky padala do nějaký jury, tu už si zasypal, viď? Asi jo. Koníky, tady má další budovu. Tady to podle mě asi byla nějaká automatická farma na něco, nevím. Tady má takový skladiště, nebo dalo by se tomu tak říct. Wow. Tohle už jsem viděla. Je to dobrý využití, když si neustále děláte kravťáky a pak se vám nahromadí ve skladě, tak je takhle použít. Jo, jak říkám, Endík už tu střechu jakoby jednou takhle dík dá, to half slab, schod, na to dva bloky, pak zase je tady schod a zase schod. Tak už to takhle Endík jednou vytvářel, jo. Pardon, a já jsem myslela, že to prostě nezná? No, zná. Sugarcane farma, panebože, já jsem dostala škýtavku pomoc. Toho má taky docela dost. A pokračujeme. Musíme dojít k tomu kostelíku. Tady ten most jsme taky stavili spolu, je to jedno z videí, myslím, že u mě. Teď si nejsem úplně jistá, ten se fakt poved. A se ptáte, proč, jakoby, no jak bych to řekla správně teď. Vždycky, když se něco staví, tak jsem u toho tady já většinou. Tak tím, že kolikrát u sebe nemám do čeho píchnout, tak jsem ráda, když někomu můžu pomoct. Proč mám u sebe zlatý jabka? Protože docela ráda všude umírám. A teď na tu střechu. Jo, to je ten kostelík, jemu se vážně poved, opravdu moc. Je to teda nádherný, nemá to chybu, nahoru už se nedostanem, koukám. To je škoda. Takže to budeme muset zjít z druhé strany, se podívat. O záznam jsem tady z toho nedělala, já si myslím, že by to bylo asi zbytečný. Nemá to teda ještě ani podestavený nic. Au, tak asi bude fuška, jo. A tamhle prostě to nechá takhle. A nebo tam vznikne, jakoby já jsem tady naznačila to okno. Kdyby tam mohlo být, ještě se ho zeptám, co a jak teda. Jak si to představuje? Jak by to chtěl? Trefím se tam? Trefím. A tady má asi domeček. Parář. Kluci moc na vnitřní dezink nejsou, s tím se patlám asi jenom já. To jste viděli u mě. Já to mám ráda, když je to i vevnitř jakoby zařízený. Mám ráda nedodělaný věci, když teď bych měla docela mlčet, když si vzpomenu na svoji dýňovou farmu. Nepokročila jsem tam, jo, upřímně. Ale nápad už mám, jak to tam dopitvořit. Už jenom ten čas a ta chuť do toho to udělat. Tak, Duky nám tady spravil cestu s tím, že teda tady prosvítá led. Já jsem přemýšlela, jak to udělat tak, aby neprosvítal, takže to sklo se tady vymění. Dají se sem nejspíš ty nedrbliky a to tež, co je tady, se udělá na druhé straně. A udělá se to asi až do konce. Aby to nějak vypadalo tím, že jsem na majáku zrušila ty kvarcové bloky, tak kvarce bude dost. A když ne, tak se bude těžit. Teď ono je to celkem jakože jedno. Myslím, že takhle je to efektivnější. Moje cesta sice byla jakože krásná, ale na ty vzdálenosti neefektivní. Takže asi tak. Skočíme se podívat sem, protože tady jsem taky trochu předělala cestu. Protože sem ta vzdálenost jakoby dále, když běžíte pak do Squid Farmy, tak je to na prd. Je to stále a furt docela daleko. Takže jsem zasáhla i do tohohle dezinku, kdy ono to není tolik vidět, ale je to tu, kdy prostě se rozeběhnete. Samozřejmě je tady půlblok, pod tím je led a tady je taky house lab. A já se budu muset být naučit mluvit tak, jak se tomu říká, nebo nemíchat jabka s hruškama a angličtinu s češtinou. Asi tak. Jo. Jinak Duky svoji cestu ukazoval ve videu. Něco tam zamrzel jeden komentář, že kopírujem Pedra. Jako sorry, ale Pedro tady to nevymyslel. Pedro sice má krásný nedrháb, ale tady to fakt nevymyslel a používá se to absolutně všude. Když vezmu Atlantidu, Undermine, prostě Metromine, veškerý tady ty servery používají tady ty. Takže potom jsme všichni tady jako kopíráci Pedra, jako nepřijde ti tady to trošku hloupý se takhle vyjadřovat. Nic proti Pedrovi, jo, já ho sleduju samozřejmě taky jako let's playera a youtubera, ho mám docela ráda. Má fajn videa i náplň, všechno. Takže nic proti němu, jo, ale tady ten komentář si teda mohl fakt odpustit.
Upravila jsem si portál s tím, že to tady spolu budeme předělávat, takhle to nebude. Většinou, když sem někdo přišel, tak ho to zabíjelo tady. Už asi vím proč, tady to sklo. Takže se mi lidi bugnuli do toho. Tak asi tak a měla jsem i tam jakoby mezeru, jo, že tady bylo sklo, tady byl prázdný blok a tady byl už, jak se tomu říká, obsidián. Co to tady máme? Děkuji za pomoc, Endík. Ježíš Maria. Díku, ty jsi se zbláznil. Je, tak to teda moc děkuju. Tohle dřevo se rozhodně bude hodit, protože jsem říkala, že jsem chudá na dřevo. Jako už se moje situace samozřejmě zlepšila, ale tak tady to fakt potěší. A ty, co to je, ten tmavý dub? Jo. Pane, jo, dobro, to my můžeme stavět jak boží vod, hurá! Endíku, teda strašně moc díky za tady to, jako ta moje pomoc. Pro tebe já se nikdy neotočím vůči nikomu zády. A kdokoliv si o pomoc řekne, vždycky ode mě dostane. Co se týče komentářů k minulému dílu, já vám všem strašně moc děkuji za komentáře. Jste fakt fajn. A hlavně tam byl človíček, který se jakoby ptá na různé otázky a to podepisuje se George. To bych chci jenom říct a všem, dejte se na co chcete, když to bude v mých silách a nebude to otázka vyloženě na tělo, tak odpovím bezměs na všechno. Na tělo ti myslím třeba nějakou záludnou otázku. Něco vhodného, jo, protože berte v potaz, že tyhle videa sleduje i můj syn a já rozhodně nehodlám používat fráze typu bla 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 a bla bla bla, jo. Teď by tady měl být píp píp a píp píp, ale tak to je jedno. No prostě, když to nebudou vyloženě otázky, které mi půjdou na tělo, tak odpovím prostě na všechno. Ale typu otázky, kolik je let a takovéhle věci, tak na to jsem ochotná odpovídat všechny. A je mi 27 let, i když můj hlas asi tomu moc neodpovídá. Omlouvám se, musím se napít. Jsem si udělala jednu strašně dobrou kávu. Jsme to chtěli dělat, jo. Maják, soustřed se, pro boha. Tak, už jsme soustředěni a jdeme se tam podívat. Jako maják furt dobrý, ale furt mi to přijde takový nemastný, neslaný, prostě naplácaný kostky, nevím. Postavený je to dobře, vzhledově je to docela pěkný, ale furt tomu prostě něco chybí. Takže asi tak. A jinak svítí mi furt, jo, svítí mi permanentně. Já jsem vyzkoušela skoro 4 obvody, které relativně by se daly použít. Počínaje hoprama, konče delay senzorama a prostě to laguje, takže to bude svítit pořád. Moje poslední rozhodnutí. Jak říkám, dala jsem sem ten diorit. Vypadá to mnohem líp než s tím kvarcem, ale furt prostě tomu majáku něco chybí. Furt je to takový jednolitý, takový, já nevím, no. Prostě to budu muset ještě dodělat. Asi jakože tak. Jo, a nahoře je prostě jednoduchý obvod, tak aby to svítilo pořád. Ale říkám, musím to ještě něčím rozbít, protože se mi to prostě a jednoduše nelíbí. Je to hezký, ale furt to není ono. Takže asi tak. Skočíme do té dýňové farmy. Kdo neviděl a koho zajímá, o čem furt melu, co není pořád hotový. Jsem lenochlíná, nejsem mlíná, ale furt je to takový, že to je obrovský a fakt to pokládání. Je to tam hodně toho, jo, co, a vím, že mě to zase sežere opět materiálově. Takže asi tak. A proč jsem nehodila perlou? Proč se tady plahočím pěšky tudy, tatudy, fuj? Jo, ta vrchní část teda té farmy vypadá takhle, asi si říkáte, teď už hotový desink máš. Věřte mi, nemám, protože tady prosvítá ten beacon a vlastně tady mi vyskakujou. Když půjdu sem, je mi to. Tak tady mám schovanou bedínku, kde ty si to dávám, ale to je furt málo, jo, oproti tomu, co je prostě tady dole a co prostě ještě není hotovýho. To
A furt se mě tak nějak do toho, jakože se k tomu nemůžu dokopat, no tak si, jakože, au, tak, nepadej ještě. Tak. Tady mám schovanýho Iron Golema, protože jsem zjistila, že tady je Slančank. Oni vidí toho Golema, přijdou sem a budou se tady trkat do toho kaktusu. Jo? A tady je výsledek. Což je super. Šup, šup, rup, honem nahoru. No i když, nejdřív dolů. Au. Jo, furt. Ne, já jsem se chtěla najíst, tady házím perlama. Doprši z práce. Jo, a dýňový farmy vypadají asi nějak takhle s tím, že to bude po třech patrách. Nahoře teda udělám ještě asi dvě řady tady ty na melouny. A je to jenom z toho důvodu, že já se prostě tady ráda cpu těma dýňovýma sušenkama, není to z žádného jiného důvodu. Tak, asi tak. A potřebuju prostě strašně moc dýní. Šup, nahoru, nahoru. Jo, ještě je tu teda strašně moc fůra práce. A až to bude, tak to bude fajn. A přemýšlela jsem, jak to udělat, aniž bych měla teda větší ztráty na tom kaktusu. Tak asi jednoho nebo dva golemy tady nechám prostě volně chodit. Udělám si tu zatravněnou platformu, kde se mi budou spawnovat a pod tím budou jezdit vozíčky s hoprama a kolemové budou zabírat a ty vozíčky s opravami to budou sbírat. Snad to tak bude fungovat, nevím. Funguje to na vesničiny jako vysavač, tak když oni sbírají obilí a takovéhle věci a vyhazují to, tak snad to bude fungovat i tady, no, uvidíme. Tak, to nejpodstatnější jsem vám ukázala u Endíka a u té jeho střechy jsme byli. A to pro dnešek za mě asi bude vše, sice jsme nic nepostavili, budeme stavět v dalším dílu. Pokusíme se teda dodělat nějakým způsobem nadezingovat ten maják a předělat tady ten portál do toho nedru. Jo, takže asi tak. Vy se mějte krásně. Já vám děkuji za zhlédnutí. Doufám, že se vám další kratší díl líbil. A na viděnou příště. Ahoj!